Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a v dnešní video bude vlog. Bude to zvláštní vlog, bude to o West Coast Camaro Rally. Je to v podstatě klub, když to řeknu úplně od začátku, je to klub, Camaro klub, který je tady prostě na západním pobřeží Kanady, takže Britská Kolumbie, Alberta a tak podobně. A jednou za rok tak mají výlet, prostě takový run, někteří tomu říkají rally, někteří tomu říkají run a jede se prostě výjezd někam. Letos se jede na severovýchod Britské Kolumbie a teď už jsme tady na srazu a nemůže to být víc kanadský než jakože sraz u Tim Hortons. A potom tamhle nahoře, nevím jestli to bude vidět, tak je kanadská vlajka. A tady za mnou, tak tady v tomhle tom pojedu teďko já. To je 1989 Camaro ročník a IROC Z a mám pocit, že to má 5,8 litru V8 motor a tady potom je další Camaro už Z28, ZL1, Z28 je ten IROC Z. Takže čekáme teďko na další lidi a asi nebudu zdržovat tady ten začátek a uvidím, co z toho vznikne, protože já jsem se tady k tomuhle tripu docela nachomejtnul takovou úplnou náhodou. A takže doufám, že z toho vůbec něco vznikne. OK, takže jsme na půli cesty do města, nebo městečka Kelowna a jak jsem říkal, jedu v tom starém Camaru z roku 89 s tou stahovací střechou a je to fakt masakr, protože je to fakt jako hlučný tady vevnitř a ta stahovací střecha tady u těch dveří, tak to úplně jako že nedolejhá, jako člověk může vidět tu silnici a slyší úplně všechno a je to fakt masakr, jako starý auto, fakt masakr, rok 89 Hadar, ale už tenkrát tak to mělo CD přehrávač, jestli to bude vidět, to pokusím vám ukázat. Přehrávač na CDčka, takhle vypadá ten interiér, tady je nastahování okýnek a tady je, nevím, jestli to bude vidět, že asi hodně tmavý. Střecha, že se to stahuje prostě manuálně, to není žádný automat. Tady takhle je díra na silnici. Prostě masakr. Pokračujeme dál po cestě a jak jsem říkal, že to netěsní to auto, že to je prostě fakt seskládaný jak nějaká dětská skládačka, tak tady mám důkaz. Teďko jsme projeli deštěm a tady normálně je vevnitř takhle voda. Prostě voda nateklá. Nechápu, jak ty amíci vyráběli ty auta tenkrát, úplně forový, neskutečný. Takže jsme dorazili na místo a konec prvního dne, asi teď už půjdeme jenom do pubu. Tady za mnou už můžete vidět auta, tady všude kolem. A ještě další lidi dorazí a tady jsou naše dvě. A já teďko asi si půjdu vybalit a víc vám ukážu až zítra. Tak zatím. Máme druhý den ráno a včera se nám to trošku protáhlo, protože jsme seděli tady na parkovišti a trošku jsme chlastali dlouho do noci. A fakt ty lidi jsou hodně hustý, jako některý ty jejich auta a příběhy, to je fakt masakr, takže chci udělat video, kde prostě vyberu fakt těch pár nejlepších tady
a udělám solově prostě video jenom, že vám představí ty auta tady, protože to je fakt něco neuvěřitelného. A teďko aktuálně už si lidi majou auta, jezdí se tady kousek od hotelu na myčku, na ruční mytí a pak tady si to ještě dolešťujou, aby to byly leštěnky v topu. A já jdu teďko na snídani a potom jedeme na historický ranč, takže vám budu natáčet něco z té jízdy. Ten ranč vás asi vůbec nebude zajímat, mě asi taky nemě zajímají jenom ty auta. Takže to je zatím teďko ráno všechno a já se jdu zkusit probrat snídaní, no. Tak zatím čus. Jsme na místě a dorazili jsme tady na ten ranč, ten je tady za mnou, historický ranč, a tady už jsme všichni zaparkovaní. Bylo to docela vtipný, protože nejdřív všichni dostali instrukce, jako kudy se jede, kudy se pojede a podobně, a teďko tak nějak jako všichni se dohadujeme, že asi nikdo nejel tou cestou, kudy jsme měli jet, takže docela zajímavý. A na jednom autě jsem měl GoPro, takže jsem zvědavý, jak to tam z toho dopadne, a takže budu prostříhávat záběry z té jízdy, protože tohle je jenom o těch autech, tady jako nemá cenu moc co říkat. Pak bude zvlášť to video, jak jsem říkal, že chci natočit prostě, že vám lidi představí ty svoje auta, který tu mají. A tohle je prostě masakr, koukněte se na to. To je prostě... Připojila se k nám tady jedna korveta, ta je zaparkovaná tady, hnedka na kraji. Nádhera, tohle je prostě autoporno. Jdeme teda tady na jídlo, na oběd, velká grupa lidí, a pak budeme pokračovat dál. Asi bych vám měl taky ukázat, jak to vypadá, když se jede v takovémhle convertiblu z 80. let, nebo z konce 80. let, z roku 89. A jak můžete vidět, tak za mnou nejsou žádný aerodynamický zábrany, jako ve všech těch moderních autech, aby prostě nefoukal na ty pasažéry, vítr a podobně. Můžete vidět na mých vlasech, že totálně jako wildlife, divoký život. Proč tomu říkám divoký život, to nevím. A je to fakt hustý, je to zážitek, slyšíte to auto, slyšíte, co se děje kolem vás. A je prostě sluníčko, takže samozřejmě opalovací krém. Fakt pecka, jako jestli bude mít někdo někdy možnost... Sorry. Jo, trošku to drcne, když se podřadí. A když bude mít někdo někdy možnost z vás se projet v něčem takovémhle, fakt jako, hele, jděte do toho, to je úplně neskutečný zážitek. A já jsem úplně nadšený z toho, že jsem se fakt něčemu takovému tady mohl nachomejtnout.
Takže teď jedeme zpátky z toho ranče a je to teďko vlastně víceméně, dá se říct, taková volná zábava, že každý si jede svojí cestou. My jsme se vydali, naše grupa jsme se vydali cestou, kde po cestě je zmrzlina, kde si dáme zmrzlinu a potom večer, tak je to tak, že vlastně večeře na hotelu a pak je víceméně volná zábava kolem aut na parkovišti, prostě kecat o všem a o ničem. A pro mě to bude další natáčení, protože tam už začnu dneska večer natáčet to video, kde vám ty majitelé těch aut budou představovat ty své auta. Teď ještě bez kšiltovky, takhle to vypadá vevnitř, fakt tu fouká a fakt tu praží sluníčko, takže nejsilnější nějaký opalovací krém, úplně super. Samozřejmě mám ho jenom na rukou, zapomněl jsem na nos a na obličej, takže budu zase asi nejspíš spálenina a takhle to vypadá. Hodně velký nářez. Teď nám tu nastala taková zvláštní situace, jdeme na večeři a jelikož kamkoliv přijede naše grupa, tak trošku zabere skoro celý parkoviště, takže jsme tady rozmístěni. Tamhle jsou auta, tady je jedno auto a tady my parkujeme u nabíječky na elektrické auta, takže zpátky ke kořenům, pápá elektrický auta, mazec. Tohle je fakt jako hodně vtipný. No a tady jsme, konec druhého dne a v podstatě tamhle už se jenom tak jako sedí, kecá se nad pivem a tady za mnou jsou auta všude a teďko se tady řeší, jestli jsou tu myši nebo nejsou a já si půjdu dát taky teďko pivo s nima a natočil jsem dneska 2 interview o autech, který mají takový ty světýlka. Takže o tom bude taky jedno video a zítra pokračujeme, budeme mít další výjezd a je to fakt jako vysilující sedět celý den v autě, ale jako fakt zábava, některé ty cesty. Já doufám, že se fakt to video z toho tripu povede, protože některé ty cesty jsou fakt masakr. No a tady můžete vidět autíčka za mnou, lidi chillovat. Tady tohle je největší zabiják s těma červenými oranžovými světlama. Fakt masakr. Těším se, doufám, že to video se povede, protože tohle je nová kamera a uvidíme. Tady za mnou vzadu Blesk McQueen a teďka vám sem dám prostřih, ještě než to ukončím tady ten den, tak vám dám prostřih jednoho pranku, co tady udělali na jednoho, jakože mu hoří auto. A jelikož si týpek myslel, že jsem to natočil, nebo že jsem to nastražil já, tak docela na mě vystartoval. Dude, did you do that? No. That's somebody being an asshole. Kelly, I bet. Takže to je pro dnešek všechno a zase se přihlásím zítra. Tak den 3. zítra pokračujeme. Tak jo, máme tu den 3. a já už teďko na parkoviště. Za chvíli je sraz a dneska přesedlávám do Camaro 2SS, což je nějaký, co to je, 5 litr, 6 litr a to bude taky velká paráda. A uvidíme, co z toho bude, teda jsem už docela mrtvej. To je nějaký náročný víkend tohle. Tady jsou už zase hezký autíčka. Takže vám za chvíli natočím náš odjezd, protože to bude zase rachot. A uvidíme, co vznikne z toho zbytku.
OK, takže první zastávka. Jsme rozdělení do 4 skupin, takže teď čekáme, až tamhle ta skupina tady skončí a tady ta naše skupina půjde na řadu. Krásný vinařství tady. Dirty Laundry, špinavý prádlo se to jmenuje. A co je zajímavý, je tu odsaď vidět lesní požár, nebo úplně ne ten požár, ale tamhle vzadu, ta mlha, ty mraky, tak to je kouř z lesních požárů, které jsou tu. Neskutečný. Právě jsme dorazili na See You Later Ranch, což znamená v překladu uvidíme se později. Takhle krásně tu máme teď zaparkované auta. A teď vám ukážu ten lesní požár z jiného úhlu, tamhle před náma. Tady kolem nás sady. Tamhle na kopci další sad. Vinařství nádherný. A auta samozřejmě nesmí chybět. Teď už jsme u třetím. Už jsme na třetí zastávce, v třetím vinařství. A tohle vinařství se jmenuje Hester Creek Estate Winery. A je to tu fakt nádherný. Za mnou můžete vidět ten kouř, jak se táhne tím údolím z těch lesních požárů. Tady máme naše auta. Tady byly další auta ještě před chvílí. Dělal jsem tu ještě jedno interview, který bude v tom dalším videu o těch autech, který jsme tu měli. A ještě nás čeká jedna zastávka, nevím, jestli ji stihneme, protože nás už trošku začíná tlačit čas, ale to je fakt nádherný, to vám můžu říct, že fakt ta příroda je neuvěřitelná v té Britské Kolumbii, jak tady můžete mít prostě poušť, polopoušť, najednou vinařství, si jdete potom do údolí k Vancouveru, prostě bude tam deštný prales, fakt nádhera. A nebudu už moc kecat tady, ukážu vám zase další prostřihy, jak to tu vypadá a uvidíme, jestli stihneme ještě tu další zastávku. A večer už nás čeká jenom pizza party a já budu dělat další nějaký interview tam a fakt je to náročný. To fakt plný den a zase je to o chlastu. Furt se chlastá. Neuvěřitelný, nádhera ta příroda tady, koukněte na to. Škoda, že tam je ten kouř. Ty kopce jsou tu neuvěřitelné. Tady už jsme na poslední zastávce. Teď jsme přejeli doslova z kopce na kopec, protože to poslední vinařství bylo tamhle před náma. A pak už nás čeká cesta na hotel. A ještě budu natáčet ty interview potom večer. A ještě se podívejte na to slunce přes ty mraky z toho kouře. Tady tím údolím se táhne ten kouř z těch požárů. Slunce je fakt úplně masakr teďko. A o autech ani nemluvím. Já, co tu dělá ten Hyundai? Shit. A tady tohle Camaro, tak má speciální barvu, která mění barvu podle toho, jak na to svítí slunce. Takže teď je to při tom slunci, co tu máme, tom krvavém, úplně nejvíc to vidět. Topovka. To samý má potom tady na kolech, na klice a potom vevnitř na té středové konzoli. To je tak, když je někdo hračička.
Pak to má i tady vepředu na té přídi, včetně tady těch průduchů. Pecka. To by bylo pro tohle video všechno a já jdu ještě teď natáčet jedno interview tady o tom 1989 Camaru, ročníku 1989 a jak jste si mohli všimnout, tohle byl spíš takovej vlog o tom, jak to vypadá na takovémhle srazu a potom ten poslední den tak už jsem moc nenatáčel, chtěl jsem si taky to trošku užít, pokecat s těma lidma, protože byli z jiných částí Kanady, kde je to zase trošku jiný než tady v Britské Kolumbii, kde jsem já, takže jsem chtěl vědět, jaký to tam je a podobně. Takže teďko, co jste viděli, to outro takový, jestli se tomu dá říkat outro, tak to je vlastně konec videa a já bych vám chtěl poděkovat, jestli jste to dokoukali až sem a pokud ano, budu rád, když mi dáte dolů like, jestli se vám to líbilo a když mi napíšete do komentářů, který je vaše nejoblíbenější kamera, nebo který se vám líbilo nejvíc, v jakém čase, tak to bylo úplně pecka a další video bude interview tady o těch pár, vybral jsem 4 auta, 4 majitele a mám tam nejsilnější kameru z celého srazu a podobně. Takže to bude další video, bude interview o těch autech a co v tom ty lidi mají a podobně. A pak jsem ještě udělal interview v noci a s lidma, akorát jelikož tohle je nová kamera, kterou jsem si koupil právě kvůli tomu tripu, tak se to úplně, myslím, nevyvedlo ty záběry. Nicméně rozhodně to video se stříhám a budu rád, když se taky na něj podíváte. Vyjde, myslím, řeknu třeba za 14 dní cirka a záleží podle času a prostě jestli se nepovedly nějaký snímky i tady, tak se omlouvám, ale učím se s novou kamerou a přísahám, že to bude jenom lepší, ne, že to stane lepší, že to bude jenom lepší a je to fakt hrozný mluvit česky, když je člověk furt v té angličtině, jako já vím, že češtinu nezapomenu, ale no to je jedno. Takže to je všechno pro tohle video a vidíme se u dalšího videa, tak čau.